Už jdem do píči. Luďte, jdem do hajzlu. Na mostě nahoře. Mám týpek, jo. Jedem zipou? Jo, risknu to zipnu. O, týpek! Ty vole, na zipě, ještě Hit, dead. Spadl. Ten nevídek. Gup. Asi umřu. Ok. Smokuj to tam. Nalevo. Předám. Dead. Tady, další. Hit. Crack, Dead. Další. Jde vlevo. Má jedna, úplně ten zadu, má jedna. hit, Dead. Pěkně, vlevo jo? Vlevo teď jsou, před náma jako. Ještě úplně dole. Jo, vidím ho. Dead. Kámo jsme úplně vole... Insane. Že se zleva. Od někud. U mě, tady přede mnou. Crack, A ze schodu. hit, yellow, brutál yellow, tady. Pojď mi za mnou. Já nemůžu. Jdu ale. Risknu. Risk it for the biscuit. Je dead, Neo. U mě ještě jeden. Ne, ty jsi tam. Pod náma. Jo, to byl. Dodělávám ho insta, nikam nejde. Tady dole. Ok. Crack. Hit, dead. Dead. Kámo, co mám za střelbu dneska, ty kokot? Dodělávám. To dělej. Pode mnou healnul, jo, jeden. Jo, tady je bez smoke, asi. Jsou úplně pod mostem. Tady smoke, jo. Jsem tu na to. Přímo pode mnou jsou teď. Přímo, vidím je, actually. Tady. Crack. Kudy já jdu dolů, To je taky. Tady typek. Venátor. Kde tady? Dva, jsem dead. Úplně dole, jeden na tom mostě. Okay. na to. Jdu healnout. Pojď zpátky nahoru, Boro. Tady může být Venátor na ten asi. Nebuď nikde za mnou. Tady je. Hit. Hlava, dead. Výborně. Já koukám, jo? Koukáme. Tady. Hlava, dead. Ty pičo, mě to střílí jak víno dneska. Kámo, my jsme úplně insane. Tady, finish, když tak on se plazí, bude tam mít teammate dole. To bude úplně last, bude last. Tady je last, pingu. Hit. Dead? Ne, není. To nevidím. Na pingu, my jsou za tou síťkou. Já nemůžu trovat granát do píče. Já přesně tam. Nevím. Jo. Měli všechno. Jo, furt jsou tady jsou. Ale je sám, Přímo- to je solo, jo? Počkej, půjdem všechno. Pojďte se mnou. Já jsem tady na nějakém. Půjdu dolů. Hit. Crack, Další za ním, crack. Dead jeden. Dead druhý. Dead oba. ještě jeden. Oba dead. Taky trošku healu. Ty tady šel nevylutěný hoši, jo, by the way. To je fričko. Tohle je taky flíčko, ale mám modrý shield, ten něco našel. A nebo taky nenašel vůbec nic, no. Ježiš, to je sračka, vole, tohle tam vole Ark novej, kokot. Je. Ale mi prdel. Už jdem do píči. Luďte, jdem do hajzlu. Nevíte plus minus jaká díra. Tam rozdali to... Jo, to bylo insane jako. Dobrý shot, ty si mandl, kamo. To je naprosto Co máš, super. Vicino? Co? Kolik máš peněz? Kolik máš ty? Já? 136? Tam víc? Kolik? No víc mám. Začíná to číslem 2? Možná. Hoši, A já jsem tady to... Jste s chudým Já kamarádem. jsem ho pingnul Pojedu do zbraň? píči. Tady nahoře. Up there. Hey, A našel Venator, jsem over ho. here. Děkuji tě. Náboro Jsem ještě. čtyři, Musíš to tohle. Byl splitter, ok. Gupa. To je nejlepší raid zatím, tohle sezónu. Ale my jsme šli najednou. Ne, oni ti to vyhodí. Nahoru. No, vyhodilo mě to, ale byli jsme tam najednou.
Ale to má takovou animaci jenom debilní.